zdravím. Jsem v ruském letounu jako 9P. A letím proti spojencům. Jako obvykle jsem si nastoupnul. Ani nebylo potřeba to tahat moc bokem. Ten to jak stoupá velmi, velmi dobře. No a hlavně je to proti spojencům, takže nepočítám s tím, že by jich nějak moc stoupalo. Máme tam už nějaké ztráty. To byli ti naši borci, kteří si rozhodli, že nebudou vůbec stoupat, ale letěli tak jako napřímo v nízké výšce proti animákům, pak se tam dali nějaký čilíčka. No a někteří tam rychle umřeli, ale umřelo tam i dost protivníků. No a jak je vidět, tak prostě oni jsou, já nevím, v tisíci metrech. To je prostě neuvěřitelný, takže já už to tady jako balím v té výšce, nemá smysl pokračovat ve stoupání nebo v udržování této vysoké letové hladiny, když všichni ty imbecilové jsou dole. No ale tak jako jejich věc, že jo, zase dostanou po papuli pořádně, tak jako proč ne, mě to vyhovuje tenhle ten styl, jak ti spojenci létají. Horší to je, když jsem u nich v týmu, to jako pak nadávám, kudy chodím. Tempesty, Mustangy, ty takový vynikající stroje tam mají. To je prostě neuvěřitelný a oni se s tím budou šmrdlat, tyjo. Těsně nad zemí. Tak, ale jsem hodně rychlej, ale jo, podařilo se mi ještě trefit. Tento jak už lítá, jak bylo vidět, i 700 km rychlostí v hodině IAS. A vydrží to. Plus ještě dá se s tím manévrovat. Sice už je to tak jako na hraně, ale jde to, jde to. Předchozí jaky 3, 9 a tak, ty už tuhnou, případně se rozpadnou. Tak co je, netrefím? No proto. Kdyby stále se zachovávám velmi vysokou rychlost, 500 km hodině prakticky, a to tady dělám loppingy a takové krávoviny, které, při kterých tu energii strašně vytrácím. No ale zase jak to srovnám do rovného letu, jo, jak je vidět, tak to zase strašně rychle rychlost nabírá. Ty ruské mašiny mají neuvěřitelnou akceleraci. Tak Focke-Wulf se na mě snaží tahat, ovšem ten má bez šance, že jo. To je Focke-Wulf Ačko, prémiový, takže A8. A ten je hodně těžký na nos. Neoplývá ani nějak zvlášť vysokou rychlostí. Na manévrování jako křídelka má habitát, to ano. Ale výškovka je hodně, hodně slabá. Musíme provést protiútok. No, já mám zase přes 600, takže jako v této rychlosti už rychlost otáčky není úplně ideální, takže si udělám ještě jeden looping. Mám času dost, nikdo z animáků tu nelítá. Aha, vedle. Takže si s ním mohu pohrát. On samozřejmě nemá nejmenší šanci proti mně. Jako rozdíl v kvalitách těch strojů je ohromný. To by musel udělat nějakou, jo, velkou zásadní chybu, aby mě s tím Focke-Wulfem dostal, když je takhle u země a manévruje, taky bez rychlosti. Tedy ani nos na mě nemůže zvednout. Já jen musím teďko si zpomalím. Oni se snaží vybrzdit, nebo ne, on bude asi pomalej, ono. Ten Focke-Wulf Ačko nenabírá rychlost, když už jednou ztratí takhle u země, tak je prostě v prdeli. S tím už nic neudělá, tu rychlost nenabere. Zvláště když ho nutím neustále takhle manévrovat. No a já nejsem zvyklý na střelbu těch ruských kanónů, které neumím pořádně předsazovat. Co je tady ještě mrzká mizera? Jo, kritik, kritik. No a ten má dost. To je vždycky hrozný nezvyk pro mě. Přeučit se jakoby na jiné kanony, na jiný stroj. No a mám málo munice, takže si tadyhle na tom letišti, které je netka u mě, přistanu a přezbrojím. Mám jen 108 kulí do 3 kanonů, tak to je strašně málo. To jsou 2 krátké dávky a je to venku. Teď nastává opět problém, musím vytratit energii na přistání. Ty jaky prostě tu energii nestrácejí, potvory. Takže klikám, že mám klapky, takže je mohu využít jako brzdné štíty
a začít brzdit pomocí nich. Podvozek ten dotáhá docela rychle. No, nemá si už prožídli řádně, body by taky ne, že? Když to tady šmrdlají u země. Tak, a hezky v klidu, v pohodě si přistanu. Tento jak mi přijde jako velmi dobrý, celé té řady jaků asi nejlepší. Je velmi hbitý, na křidelka rychlý, na výškovku docela dost dobrý. A hlavně ta rychlost, jako to dokáže letět hodně, hodně rychle ve vodorovném letu a co hlavně má úžasnou akceleraci. No, no, no. Tak co pak to je? Nic moc. To by neměl být problém žádný větší. Tak vzhůru. Zkoušel jsem letat tady před... No, to už je hodně měsíců, půl roku, možná rok. Jak 3P. Ale... Furt to lidi říkali, že to je UFO a tak podobně. Ovšem v mých rukách moc ne, já s těma rusákama prostě lítat moc neumím. Lítal jsem to prostě... na boom zoom a na to není dobrý, na ty vysoké rychlostech. On strašně tuhne a pak se láme na rychlost. A když jsem to letal, já tak se lámal i na přetížení, takže jsem byl neustále bez křídel, když jsem prostě zatočil na vysoké rychlosti a ty křídla se mi prostě uloupli. Tento styl mu zřejmě nevyhovuje, ovšem i jako tento model má obrovskou akceleraci, je velmi rychlý nad zemí, takže když se se mnou například Němec nebo nějaký spojenec začne točit, já se trošku odpoutám, tak mi už neuletí, jo, prostě já ho doběhnu. A to je právě síla těch ruských strojů, že oni v té nižší letové hladině, řekněme 4000, 5000 metrů a méně, mají tu úžasnou akceleraci, dokážou krásně zvedat nos, jo, a prakticky až do zastavení se ve vzduchu jim ten nos neodpadne, takže mohu štělet na enemáka vlastně úplně na minimální rychlosti, že by ho pomalu předběhl pěšmo, a on stejně dokáže neustále zaměřovat, mířit a střílet na soupeře. V tom jsou ti rusové strašně silní. A manevrovatelnost je taky velmi dobrá, takže jsou takové univerzální stroje. Už jak říkám, na té vysoké rychlosti 600 a víc, už ten jak 3P a podobně, už mají problémy, už jim to dostuhne. No a pak se to i dost láme, když se za to člověk jmenuje nešetrně. Ovšem od té doby, co udělali úpravu výškovky, že první 3 sekundy se nevychýlí naplno, což pomohlo hlavně Spitfireům, devítkám, pětkám a podobně, takže se od té doby nelámou tolik, tak vlastně od té doby se nelámou ani ty jaky 3, pokud to člověk tam netáhá na maximální výchylku 4 sekundy a víc na vysokých rychlostech, tak potom o ty křídla přijdu taky, že jo, samozřejmě, ale od té doby jsem to zase nelítal, takže teď nevím, jak na tom ten jak 3 je. Každopádně velmi rychlý a vím, že mi to velmi trápilo, že jsem třeba z této pozice jsem zautočil. Já jsem tam 450-500 na počátku a teď už jsem měl přes 600 a prostě musel jsem útok vzdát, protože bych riskoval, že se mi tenhle tomu rozpadne nebo že se mi prostě utrhnou šťána gejčka. Což tady s tímto modelem tento problém nemám. Tenhle se neláme. A ohledatelnost zůstává. Ovšem, já zase nemám tu mušku, že předlítávám Griffon Spitfire a to mám motor sadaný úplně na nulu, jo, opravdu. Ten jak je strašně rychlej. Teď jenom doufám, že se mi ho podaří včas sestřelit. Tak já nevím, jde to za něj nebo před něj? Asi za něj ještě. Spitfire dotočím, krásně, ano. Trochu jsem použil práci s motorem, to mi ho nepředlí. No, konečně. Se mi podařilo tu dávku umístit tak, že to, to zasáhlo. Tento stroj považuji za nejnebezpečnější. Ještě ho nemám vylítaného naplno, to ani zdaleka. A takže používám ty 320. Z motoru tam už nějaké položky mám, asi 3, 4 celkově, ale jako nic moc. Jsem tak v polovině výzkumu a už to lítá jako ďábel. To je opravdu neuvěřitelný stroj. Když se použije správně,
tak animáci pláčou. Krásný výsledek. Lítá to přesně do zaměřovače, ta dávka. Ovšem nevím, jakou rychlostí. Ono to lítá asi rychleji než než německé dvacítky, to asi podstatně, i průraznost je mnohem větší, ta dvounásobná až trojnásobná. Vytřílím proti oborněným cílům. No a tak co to tam máme? Potah. No vidá, to je vlastně první modul, myslím, že u čtvrtého řádku už. To je taky další. Rusům stačí většinou jeden modul na jeden řádek, abych mohl postoupit dál. Takže samé výhody.